Dobrý den, jsem liberecký makléř Jan Havič a dnes vám chci ukázat další byt 1+KK, tentokrát v Liberci ve Františkově. Tak se se mnou pojďte podívat na celou video prohlídku tohoto bytu. Byt leží v posledním patře pětipatrového zatepleného panelového domu v Jáchymovské ulici ve Františkově. Skládá se z obývacího pokoje s kuchyňskou linkou, vstupní chodby a koupelny s WC. Byt má jedno nové plastové okno a celý je orientován na sever. V obývacím pokoji jsou krytiny z nových dřevěných prken a nachází se zde základní kuchyňská linka, kde je osazen dřez s baterií, dvouplotínkový vařič a digestoř. Vytápění bytu a ohřev teplé užitkové vody je formou vlastní kotelny, která je umístěna v přízemí domu, což přináší nízké provozní náklady. V koupelni jsou podlahové krytiny z keramické dlažby. Je zde osazen sprchový kout, toaleta a umyvadlo se zrcadlem. V rohu místnosti je také prostor pro umístění pračky. Místo má navíc kompletní občanskou vybavenost. Vše je prakticky 5 minut pěší chůze. Obchod byla, zastávka MHD, základní škola a například i pošta. Pokud se vám tento byt líbil, dejte mi vědět, rád vám ho ukážu osobně. Chcete-li mít i vy moderní inzerci včetně videoprohlídky, neváhejte mě kdykoliv kontaktovat. Rád vám pomohu s prodejem i vaší nemovitosti. Mezitím mě můžete sledovat na Facebooku a Instagramu, kde jsem jako liberecký makléř. Mějte se krásně.